Dámy a pánové, vítejte u tohohle videa z Minecraftu a dneska si tady zahrajeme Build Battle na Hypixelu, jak můžete vidět Hypixel a Build Battle. Takže teďka si vybíráme téma, co tady je Baby, Ninja, Lion, Car, já bych dal to auto, to se mi líbí asi nejvíc a toto i hodně lidí hlasuje. Okay. Yes, auto. Ok, takže můžeme jít na to. Uděláme, mohli bychom udělat i kus silnice, ale nevím, jestli na toho zbyde čas. Víš co, to uděláme než potom, jo? Hlavně to auto, ta silnice jako je o ničem, jo? Takže uděláme to velký, uděláme takhle kolo, ne? Ne. Uděláme klasicky, takže kolo, tady dáme button, a tady uděláme tady kolo, button, no to je moc dlouhý. Tady kolo, tady button, tak. Takže, tady dáme takhle už bude takhle, nemůžu dostavit a Minecraftu už vůbec. Takhle. Takže to uděláme široký, takhle to nedáme široký, ať to není moc široký, ať to není zase jako nějaký, nevím. Tak, tady dáme tlačítko, tady budou takhle dveře, a tady budou dveře a tady budou dveře, bude to 4dveřové, takže vyplníme to teďka tady, je to smysl, vyplníme to tady, tak, máme tady teďka, tady takhle bych asi udělal a sklo bych tady dal, a nebude to jako prostě takhle, ale dal bych tady ty, teď je řada tady na. Ale jak to uděláme? Tady takhle. Hop. Plníme. Hop. Tak, asi takhle dobrý bych řekl. A teďka tady dáme tady takhle. Bum. Počkej, nejsou tady nějaký ty heady něco. Je tady custom schools. Made it blocks. Aha, počkej, ale to jsou jakože špatné. Počkej, já bych chtěl jako červený, jako barvy. Jo, color. Takže vezmeme si červenou, žlutou. A tady bílá ještě. White. Ok, tak tady ty 4. 3 teda. Už dveře nebudu potřebovat. Toto nebudu už potřebovat a to nebudu už potřebovat. Dobře, takže tady doděláme tady sklo. Jo, tady uděláme ještě sklo, ještě vezmeme sklo. Krásně myslím. Sklo, takhle jako dozadu. Bum. Tak, teďka uděláme ještě takhle. Tak. Myslím, že to je úplně nádherná stavbička. Okay. Takhle, ještě tady to doděláme a vezmeme tady ty zlaty a takhle, tak. Tady toto bude jako dozadu jako světla a toto bude zase jako dopředu jako světla, ale jak to uděláme? Dáme to tady takhle, nebo ne, počkej. Takhle a takhle. Tak, ty kola nevím, jestli bych nenechal. Asi to necháme na ty buttony. Ok, tady dáme, ještě tady dáme to dolů, tady dáme ty tlačítka. Kolik máme? 20 sekund. To se nic už nestíhám. Když kam jsem to dal? Tady jsem to dal. Rychle, 10 sekund. Tref se, vole. Tak, dobrý, to už nestíhám. Ok. Ok. No, jako... Asi to má... Ježíš, moje první. Ježíš. Kaž tak to dávají lidi. Červená. Zelená. Jako takové. Jo, asi dobrý. Co to je? Jaký Batmobil? Jako, není to špatný, takže dám good, ať nejsem zlej. Jo. Jak nechápu, jak to lidi stíhali. A jo, to si vlastně může mít... co to je?
To asi úplně... Nebude to asi super půl, ale... jsem stihl ani. Dobrý. Jakoby... Není to jako na OK. Nebo jo, OK. Co to je? To jsem... Nevyplnil vnitřek. A jo, volant, ty, já jsem volant úplně zapomněl. Ale jsem na ní myslel. To je OK. Nebo good. Jo, je taková formule, mám rád formule. Já si myslím, že je dobrý. No, OK. Není to úplně hrozný. Ale asi... teďka mezi super pup a pup. Asi super pup, jakože... Kdyby neudělal tady toto, může stihnout i líp. Super pup. To jako super pup za mě je prostě, když jako neudělá podle toho. Toto je good, to jsem povedl. Taky jsem nemohla aspoň trošku jako takhle udělat. Ukáž, co tady je. Miata. OK. To je takové originální. To je tady toto. To se vůbec nepodobá auto jako pup. To nevidím jako rychlý auta, jako toto, a my jsme byli na 5. místě jsme byli. Dobře. Za mě to v pohodě. Já si myslím, že bychom tohle video mohli ukončit a pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like a odběr a můžeme se vidět u dalšího videa tady z Hypixelu. Čus!